Říkali jste si někdy, že žijete v nějaký divný alternativní realitě? Bráško, nezapomeň dát like, odběr a zvoneček a každý den streamuji na Facebooku od 7 hodin, jo. Dík, tak zatím, papa. Ten rok jenom začal a já reálně chci, aby už byl konec. Tohle reálně jakoby špatný začátek roku. Zatím jsem horší asi neměl. By the way, jsem u sebe doma, kdybyste nepoznali, jo. Tohle to vítejte u mě doma. Tohle video bude trochu random, protože momentálně je půlnoc a já nemůžu spát. A protože jsem teďka byl zase, četl jsem nějaký věci a koukal jsem nějaký memes. A řekl jsem si, hej kámo, proč bys neudělal video tady? Takže jsme tady. Zpátky k té divné realitě. Blíží se třetí světová válka, nebo ne? Mysleli jste si někdy, že to dopadne tak, že nějaký oranžový týpek, který dělal kdysi nějakou reality show, zabije nějakého generála a možná rozpoutá třetí světovou válku? Ne? Já taky ne, ale hej! Začátek dalšího desetiletí, boj! Jsme tady! Jsme tady. Jako reálně, ty memes z toho, co vyšly, byly skvělý. Byly kurva skvělý. Jakoby miluji internet kvůli tomu, že jsme si z toho kolektivně mohli dělat všichni prdel. A jenom ty boomers vůbec nechápali, co se děje, což bylo taky skvělý. Zvlášť když se snažíte třeba svý mámě nebo někomu, kdo je starší, vysvětlit tyhle ty memes, proč si z toho jako lidi dělají prdel. Jako reálně asi žádná třetí světová válka samozřejmě nevypukne, asi ne. Proč by se z toho dělali srandu a my jenom... Svět hoří, všechno je v prdeli, zvířata umírají a díky vám tady máme globální oteplování. Co nám ještě zbývá? No, každopádně, pojďme se do toho pustit. 2020 začalo fakt jako s obrovským boomem. Dobrý joke, kamo, Já jsem dobrý, já jsem vtipálek, já jsem humorista, ty vole. Nějak před Silvestrem, Adamově Jichovi grili kanál. I s jeho občankou, pokud jste neviděli video, můžete se kouknout asi na vyjádření Adama. Podle mě tento popsal docela dobře. Ale z nějakého důvodu se do toho zapojil Danny? Danny, já chápu, že jako potřebuješ být zajímavý nebo tak nějak. Já mám tu samou potřebu, že potřebuji jakože, víš co, být chytrý na internetu. Jsme asi stejný v tohle s tom. Ale Danny jsem vymýšlel nějaký úplně nesmysly, je to jako... Já nevím, k čemu bych to přirovnal. Jestli máte menšího sourozence, tak víte možná o čem mluvím. Ale přijde za váma váš malý sourozenec a začne vám vyprávět nějakou historku, která je úplně smyšlená jenom... OK. Jo, jasně, jenom protože chce vaši pozornost. Tak něco podobného podle mě dělá Danny. Akorát, že za to dostaneme prachy. Pokud se, Adame, díváš, tak jenom koukni se na tady video od Jirky Krále a Gamera. Skvělý, možná ti pomůže. jokes. Jsem rád, že Adam dostal zpátky ale svůj kanál. Vím, že se to děje hodně lidem. Vím, že se to stalo i dalším pár lidem na české scéně. Takže doufám, že i oni dostanou zpátky svůj kanál. A fakt si dávajte pacha, na co klikáte. Zvlášť když jste nějaký influencer a máte vyzkoušet nějakou apku nebo tak, tak se na to dávejte hodně bacha. Jo? Pro typ od Radyho. Další super věc, ty vole. Nebo spíš pro mě smutná věc. Protože, kámo, Vlček, normálně Vlček se dává pauzu. Ondřej, co já teďka mám jako točit jako měsíc? Jako já chápu, je leden, špatný CPM, bla bla bla. Ale kámo, mysli na mě, z čeho já mám být živenej. Seš ty normální, kámo? Já jsem si myslel, že jsme jako cool, že se chápem, že ty točíš videa, já točím reakce, oba dva vyděláme a ty najednou ty vole, jakože řekneš, že nebudeš natáčet celý leden? Wow. Docela si mě zklamal, Ondřej. Ondřej už chodí rok s Veronikou, teda tam jsou nějaký nesrovnalosti s tím, že ona to postovala 12 týdnů zpátky, že už spolu chodí rok a Ondřej to postoval nedávno, ale okej. Celkově, jako na tom Instagramu, doporučuju se kouknout na Vlčku v Instagram, tam jsou takový perly, kámo. Zvlášť na těch jeho storyčkách jsou občas takový perly. Jako třeba to, že kdyby jsme my, jakože Česká republika a lidi, kteří ho hejtíme, poznali Veroniku a jeho osobně,
tak bychom zjistili, že jsou fajn lidi a že bychom jim to přáli. Ne. Já pořád si myslím, že mu uniká ta pointa. A tady, máme tady poslední drama, nebo poslední zprávu? Můžeme tomu říkat zprávy? Nejsou to ani zprávy, spíš nějaký takový... Cítím se trošku jako Dama Channel, ale možná už jsem, ale kdo ví. To je jedno. Nějaký beef mezi Johnny Machetou a Terezou. A když jsem to četl, tak jsem si říkal, co se děje, ale jakoby je to docela spicy drama, je to docela dobrý drama, doporučuju. A jdeme si to přečíst. WTF. 2019 jsem neviděl ani jeden song a přesto moje skladby na YouTube mají plus 5,9 milionů přehrání. Wow. Album Snínek vyšel v roce 2015, letos to bude 5 let od vydání. Upřímně jsem myslel, že moji hudbu už nikdo neposlouchá. Očividně pár lidí ještě vzpomíná na kluka v suprách. Tedy odeslala velice spicy odpověď. Velice spicy. Kolik z těch 5,9 milionů byla asi vánoční, která už má 15 mega. Uf. Netušil jsem, že po třech letech, co se snažím tvoje výlevy na internetu ignorovat a že mi jich lidi do DMs naposílali. Odepíšu zrovna na toto. Ale už mě to nebaví. A tohle je alespoň slušně podaný. Byla to 1/3. Doufám, že ti odpověď vrátí do zenu. Hodně štěstí v novém roce. Nevím, kolik výlevů se teda zaznamenal, ale k vánoční jsem se začal vyjadřovat až v posledním roce. Místo odpovědi na tweet si... bys mi radši na e-mail mohl poslat. Jak je možný, že jsem napsaná jako autor, ale v životě mi nepřišla ani korun. Jak je možný, že jsem napsaná jako autor, ale v životě mi nepřišla ani korona. Ty zene. Začíná to být spicy. Začíná to být hodně spicy. Cítíte to? Cítíte to? Taky to kvalitní drama, kam to? Taky to kvalitní drama. To mám rád. Taky to věc. Jestli ti jde o peníze, tak jako autor zajdi za Intergram a zažádej si o ně. Seš tam jako autor uvedená a máš dokonce logicky víc procent než já. Moje číslo máš. Stačilo zavolat nebo se zeptat manažera tvýho kluka a nerozmazávat to na internetu. A tady odpovídá. Takhle chytrá, mým bej taky. Ale kdyby šlo jen o peníze z osy Instagramu, ale příjmy z reklamy z YouTube. Kde je v prosinci nejvyšší sazba za views? Pravda. To je velice dobrý point. A dále. Streamovací služby, očko a podobně. Který tvoří největší část výdělku. Nemluvně o firmě, která celou vánoční platila. Nechápu, že se tady ze sebe teď snažíš dělat férovýho dobráka a ještě naznačit, že je to moje chyba, že jsem nekontaktoval osu, když si akorát před 5 lety zneužil toho, jak mladá, dověřující a bohužel i hloupá jsem byla. PS. Rádi se s mým klukem a vaším manažerem sejdem a spočítáme to. No dejme tomu, že tehdy Machetovi bylo 22, jí bylo buď to 14 nebo 15. Bra, that's nasty, to je Ondra Vlček shit, tyvo, trochu. To je docela hodně nasty, ale okej. Okay. A evidentně CEO jebalo peníze. Hele, pokud něco děláte, ať už jste youtuber, nebo influencer, nebo jak hudebník, nebo cokoliv, dávejte si pozor a vždycky si to radši dejte ve psané formě. Zvlášť vy mladší, musíte za sebou mít nějaký dobrý tým, ať už vaše rodiče nebo vaši manažeři. Myslím si, že to je docela hodně nefér, protože tehdy měla hodně velký hype. Neříkám, že Johnny Machetta, ne, ale jakoby, jestli si fakt nedostal ani korunu z toho, tak to je jakoby hodně velký vojeb, ty vole, to je hodně velký vojeb. Vemte si, že ta písnička doteď je docela jakože famous, že hodně lidí hraje, ať už v rádiu, tak na YouTube, že i my si z toho děláme srandu z ty písničky. Neříkám, že mi je úplně líto tady, protože možná to bude znít hnusně, ale tohle si měli pohlídat její rodiče a její tým, ale okej, se reálně nedostala ani jednu korunu z toho, tak je to dobrý web, no. Protože jestli to je tak, jak to říká, tak je to taková blbá situace. Docela hnusná situace, že fakt to vypadá, že pan Machetta využil toho, že ta holka byla neznalá v tom biznisu a trošku toho zneužil.
nebo lidi možná za ním to, toho trochu zneužili, nebo spíš hodně zneužili a vojebali jí o peníze. No. Pokud vás to zajímá, tak to je všechno ode mě, jo? Ale teďka je taková ta chvilka, kdy budu pimpovat své sociální média a tak dále a tak dále, takže jestli vás to nezajímá, tak můžete odejít. Každopádně, pokud se vám video líbilo, dejte odběr a like. Pokud se vám nelíbilo, napište proč. Snažím se trochu změnit svůj content, začít dělat věci trochu jinak, si vyzkoušet nějaké nové věci na tomhle kanále, protože si myslím, že ten rok 2019-2018 byl takový moc reakční, že bych chtěl dělat nějaké další věci. Ale uvidíme, uvidíme. Každopádně dejte like, dejte odběr, dejte zvoneček, koukněte se na můj Facebook, kde streamuju pravidelně skoro každý den po 7 hodině večerní. Mám Reddit, by the way, mám Reddit, mám i skupinu, můžete tam postovat memes. Rád bych se koukal na nějaký, udělal bych nějakou komunitu, kde se můžeme spolu koukat na memes, něco jako má Agreus nebo tak, nebo jak dřív jsem měl já, než jsem to nechal samozřejmě umřít. V roce 2016-2017, moje chyba, sorry boys, Radio Žumpa jednou přijde zpátky, jednou se oživíme, boys, jednou to bude. A Instagram, samozřejmě, koukejte se na můj Instagram, většinou tam postuji nějaký ahas, hihis, dělám si srandu z nějakých Instagramerek, celkově influencerů, protože mi to přijde občas hodně vtipný, to, co se postuje na Instagram, nebo celkově na internetu. A to je asi všechno. Řekněte mi, jak se vám líbil tady ten formát. Myslím si, že to je fajn. A jak se vám líbí tady to nový prostředí, ve kterém jsem, v mém bytě v podstatě. A jo, to je všechno. Přes bus, autobus.